Só tinha escola. To je to nebo prezdané dvojku, no, teď už to je dobré. Je to trojka? No to jo, piča, to chci víc. Ty jsi tam dal jedničku, ty kokot. A ty jedničku. No, ukáž mě ty závisníky. Tak podívej. Dobré, vyho to, daj tam kurva kostu, čistí to, jdem. Toto, daj to, tam robí. Toto. Neskúšaj nic. Kurva, už je to dobré. Jsi blázen. Kurva, furt bude zkoušet, že tady závidu už. A tady v mojej být namrdaný, já to blbám šlupu, pitomáče. To je nová. Ale, však to nemá žádný. On se nemůže trefit nikde, Pavel, vole. Jak jsi mohl být stroja? Teď má malý náběh. No to je dobrý náběh, to je česká píčo, na co náběh? No co tam dám? Nejde, tímto směrem by měl. Není tam píčo, ukaz. Kurva, ale měl by jít. Kde, Pavle? No. Měl by tam být, teď. Někde by si měl něco najít. Nenajde si, kurva. Kde si tlačím do kostry, no? Šestou. Pavle, vytáhni toto ještě ven ze šlupky, na zapodívu tam. Nego tam, nego tam! To je tam přesně dobře, vole. Tak, počkej, tak. Tak, daj mě to. Kurva, musí tam jít. Dá mu větší náběh. Ani ticho. Větší kužel. Utej to. A čak ho daj. Už tam byl, vole. No, jsme to vytáhli za to. Dá mu jak kdyby špicu tomu šrubku. Vytáhni to ven. Už to vytáh všecko, ty kokos. Tak. Hej, do druhého dám. Ty vole, nemůžem dát šrubek jeden, vole. To nepasuje na sebe, no. Tak. Tam vidíš, trochu vidíš. No, to, teď je tam pičo. To tlačí ten blatník, stahuje. Kurva, proč to tam nejde, když to tam je už, že? To možné. Co tam drží, vole? Už ho klepnu, ne? Čím?